Tak, dobrý den, přátelé. Další dotaz, který to je od vás, tak je, jak to vlastně s kapavem v České republice začalo. Já sám jsem v letech 99 až 2007 nejprve studoval, potom pracoval jako odborný asistent na Vojenské akademii, následně potom Univerzitě obrany v Brně, na Vojenské vysoké škole. A od roku 2003 jsem tam začal vést jakousi skupinu lidiček, kteří se zajímali o bojovnění a se kterými jsem měl možnost cvičit, něco je učit z toho, co jsem už uměl, a někam prostě zkoušet posunovat. V té době ta skupinka samozřejmě byla pár lidí, bylo nás asi do 10 lidí. Postupně se to rozrůstalo podle možností, které byly. V roce 2005 se nám povedlo díky působení v rámci turistických oddílů mládeže v Brně, tak se nám povedlo se napojit nebo získat prostory, nebytové prostory na Černopolní ulici, Černopolní 8 v Brně v Černých Polích, a tam jsme vlastně měli dlouhou dobu, jsme opečovávali prostor bývalého Maňářského divadla, poté nějakého sdružení dobrovolných hasičů, a tenhle ten prostor jsme si snažili upravit k obrazu svýmu a aby nám to fungovalo jako tělocvična. Tam se taky dvakrát týdně vlastně cvičili. Během toho mého působení v Brně, jsem se vlastně seznámil s člověkem, který vlastně celoživotně se motal kolem bojových umění. Byl to karatista z Hustopečí. V Brně na Pekařské ulici prodával vlastně v prodejně Hayashi, což byla prodejna s vybavením pro bojové sporty, a ten človíček se jmenuje Tonda Grůza. Tenhle ten Tonda Grůza mě vlastně nasměroval na to, že ve střední Evropě fungují, nebo že existují izraelské systémy, izraelské bojové umění, a nasměroval mě na to, že blízko Brna, v Bratislavě, funguje Ivan Spišák, který vlastně v tom roce 2007 už spolupracoval nějakých 5 až 7 let s Izraelcema a sám byl celoživotní karatista, reprezentant karate Slovenské republiky a nebo Slovenska, tehdy ještě Československa, a že vlastně je napojený na ty Izraelce a na toho mistra Moše Galiska, a že přes něj prostě se dá naučit jakoby tenhle ten izraelský systém boje. Mě tohle to zaujalo teda, ale pak jsem samozřejmě to moje angažmá v Brně skončil vlastně v srpnu 2007, kdy mi skončila ta 3 leta, to 3 lety působení jako odborný asistent na té vojenské škole. A já jsem jako spolování přešel následně do Prahy. Takže jsme od září 2007 vlastně jsem bydlel v Praze a hledal jsem, co bych dělal. V Praze jsem měl kontakt na človíčka, který se jmenuje Marek Pšolka. A Marek Pšolka vlastně se celoživotně věnoval odkazu a cvičení Bruce Leeho Jeet Kune Do. Já jsem se na něj napojil, protože mě se jeho názory, já jsem znal jeho práce nějakým způsobem o Bruce Leem a tak dále. A my jsme byli v kontaktu, a i když jsem byl v Brně, a vlastně já jsem se na něj napojil a od ledna 2008 jsme začali vlastně budovat skupinu. Tehdy jsme se scházeli v tělocvičně na Hájích a ve své podstatě jsme začali budovat skupinu Jeet Kune Do. Paralelně s tím jsem teda zůstal v kontaktu s tím Tondou Gruzou a přes něj se mi teda povedlo se dostat do Bratislavy právě k Ivanu Spišakovi. A toto moje působení vlastně, no tady ta moje spolupráce začlenili v tom roce 2007 a vyvrcholila nebo skončila, nebo no vyvrcholila, no ona neskončila, že? Ale vyvrcholila tím, že v červnu 2010 jsem si udělal u Ivana Spišáka, nebo přes Ivana Spišáka, vlastně v Bratislavě pod patronací vlastně Moše Galiska a pod jeho vlastně vedením jsem si udělal instruktorský kurz KAPAPu a vlastně byl jsem certifikován na instruktora level A, což je ten nejnižší mezinárodní instruktor, který Moše prezentuje, nebo který Moše má. Protože Moše Galisko v rámci Krav Maga KAPAP má celkem 3 technické stupně jakoby trenérů, mezinárodních trenérů. A tyhle ty certifikace jsou level A, kterou má řekněme,
v současné době asi tak kolem 2000 nebo do 2000 lidí na světě. Potom je level B, to má několik stovek lidí. A level C mají většinou ty top instruktoři jakoby v té republice nebo v tom daném státě. Takže level C má podle mých zkušeností a odhadu má, řekněme, do 200 lidí na světě. Jo? Potom k tomhle tomu ještě přibyl level jakoby master teacher. A tam jsem se stal vlastně v červnu 2015 jediným držitelem zatím za Českou republiku titulu master teacher, což je vlastně jakoby ten level nad instruktorský level nad všemi těmito stupni. Takže vrátím se do toho roku 2010, kdy vlastně jsem se teda certifikoval. Ono ještě předtím, než proběhla ta certifikace v tom červnu, tak 1. května 2010 proběhl vlastně první seminář s Moše Gliskem v České republice. A Moše Glisko přijel právě na pozvání Tony Gruzy, toho člověčka, se kterým jsem se já seznámil a který se podílí třeba mimo jiné na společně s Liborem Macháněm a dalšími lidmi vlastně organizuje dvě desetiletí, organizuje vlastně brněnskou Budošou, což je největší přehlídka bojových umění prostě v republice. A řekl bych, že je i nejstabilnější, protože funguje opravdu neuvědomuji si, kolikátý ročník v tuto chvíli je, ale myslím si, že už 20 let to opravdu šlape. Takže Tonda Gruza měl obrovský kontakty, nebo má obrovský kontakty do lidí vlastně v rámci bojových sportů, bojových umění. A on společně ještě s jedním karatistou, s jedním brněnským známým karatistou, Milošem Tupim, vlastně v roce 2009 založili občanské sdružení, které se jmenovalo Česká asociace Krav Magie Kapapu. Cílem tohoto sdružení bylo vlastně prezentovat Krav Maga Kapap, nebo ten Mošeho systém Moše Gliska v České republice. Po roce fungování vlastně ten tím výsledkem, nebo po 3/4 roce fungování tohoto občanského sdružení, bylo tím výsledkem to pozvání toho Moše Gliska do České republiky a do toho, že vlastně přijel a udělal jednodenní seminář v Brně. Udělal jsem jednodenní seminář v Brně. Přiznám se, že nevím, jak se jmenovala ta ulice, někde na Komárově, kde to probíhalo. V každém případě po tomto úspěchu v podstatě, kdy Moše Glisko předal vlastně Milošovi Tupímu i Tondovi Grůzovi vlastně potvrzení, že si můžou založit českou pobočku vlastně Kapapu, Krav Maga Kapap systému, tak, a že jsou jeho zástupci pro Českou republiku, tak se bohužel stalo taková nepříjemná věc. Tenhle ten papír zbalil Miloš Tupý a obratem si založil občanské sdružení, pod kterým funguje dodnes, a to je Česká asociace Kapap. Jo? Pod touto značkou on vlastně funguje v Brně dodnes. Tonda Gruza byl docela zklamaný tím vývojem následným, protože on čekal, že to občanské sdružení prostě bude generovat nějaký i zisky, bude fungovat jako nějakým způsobem to. Já sám teda jsem byl taky překvapený spíš tou neaktivitou, protože poté, co jsem získal mezinárodní certifikát, tak jsem si myslel, že teďka už to jakoby mělo se rozjet konečně. Takže nakonec to dopadlo tak, že jsme se s Tondou Gruzou dohodli, že vlastně od září a dohodli jsme se s Tondou a dohodli jsme se vlastně i s Ivanem Spišakem, že vlastně od září 2010 přebírám předsednictví nebo stávám se předsedou toho občanského sdružení té České asociace Krav Magy a Kapapu, neboli ČAKMK, kterýmu jsem vlastně šéfoval do prosince 2015, kdy jsem teda byl nucený ho předat a opustit. V každém případě tímhle s tím celým to začalo a o tom, jak to pokračovalo dál, si můžeme říct třeba někdy příště. Já vám děkuji za pozornost a doufám, že jsem to vám to předal nějak srozumitelně
A kdyby cokoliv, tak samozřejmě můžeme spolu nadále komunikovat. Ptejte se, pište, mailujte, volejte. Jsem tu pro vás. Tak jo, díky, naschle.